My to prominíme. Ahoj, ahoj, vítám vás u třetího videa a dneska to bude s Starshine Legendy a doufám, že se vám to bude líbit a jdeme hrát. Jako první budeme ve škole a potom budeme postupovat dál a dál, ale to bude až v dalších dílech. Dneska to bude zatím poprvé. Dnes má Ani velký den. Do Jorvické střední školy přijel fotograf Derek. Doufám, bude stačit. Už jsem to hrála, takže to doufám nemusím číst. Nesmí nás hlavně vidět paní učitelka. Ještě si promluvíme. Dobrý. A teďka rychle běžíme nahoru. Tak. Tak jdeme tady pro hvězdu. Jdeme dolů. Půjdeme k tady té holce. Teďka rychle jdeme dovnitř. Sebereme ten Derekův film. Jdeme zpátky. Doufám, že to nebude paní učitelka. A teďka se jde fotit. Ano. Tak už je vyfocená. Chci se zeptat Dereka, jaký to je. Ta zlá holka jí to zkazila. A tamhle paní učitelka je. Toho. Teďka to jde říct holkám. Rychle musíme se takhle nějak schovat, aby nás nenachytala. Tady běž nahoru. Tak, tohle si bereme mobil.
Vložíme ho sem. Teď to bude zvonit. A já rychle se takhle vyfotím. Tak, teďka se tam k Dereka. Vypadám prej pěkně. A úroveň 1 splněna.